Vítejte ve světě kvízů. V tomto tématu budeme stoupat vzhůru k oblakům. Po tisíciletí lidé snili o létání, jak to umějí ptáci. Díky vynálezu letadla na počátku 20. století to konečně dokázali. A my se v 6 otázkách podíváme na letadla a helikoptéry. Po položení otázky budete mít u každé vždy 10 vteřin na odpověď. V první otázce se podíváme do historie na počátky létání. Jak se jmenují příjmením bratři, kteří postavili a v roce 1903 i předvedli první letadlo těžší než vzduch? Jsou to bratři Orville a Wilbur Wrightovi. Jejich letoun Wright Flyer se poprvé vznesl za větrného počasí 17. prosince 1903 na 12 vteřin a urazil 36,5 metru. Na místě prvního letu ve státě Severní Karolina dnes stojí památník bratří Wrightů. A ve druhé otázce se vrátíme do současnosti. Jak se jmenuje největší dopravní letadlo na světě, které pojme 853 cestujících? Jedná se o dvoupatrový, čtyřmotorový, proudový, širokotrupý, jinak řečeno se dvěma uličkami, letoun Airbus A380. První stroj vstoupil do služby v říjnu 2007. V březnu roku 2023 bylo po celém světě v provozu přes 230 strojů u 16 společností. Hračka s rotujícími plochami je známá už od 4. století před naším letopočtem z Číny. Ve 4. století byl v Číně popsán i obecný princip vrtulníku. Poznáte z obrázku, který italský malíř na svých nákresech popsal princip vrtulníku? Autorem nákresu je Leonardo da Vinci. Mnohé da Vinciho nadčasové vize dalece předběhly svou dobu a ač jich spousta zůstala jen na nákresech, některé jeho vynálezy později skutečně vznikly. Například tento Leonardův nákres helikoptéry ožil. A to doslova. Úžasný experiment vědců s helikoptérou podle da Vinciho plánu skutečně vzlétl. Nyní se podíváme do budoucnosti letectví a zamíříme na skok do vesmíru. SpaceShip 2 je projekt cestovního kosmického raketoplánu americké společnosti The SpaceShip Company. Cílem projektu je vyvinout raketoplán pro dopravu vesmírných turistů do vesmírného prostoru. Jaká je stanovená jeho hranice vzdálenosti nad povrchem Země? Máte na výběr ze 4 možností. Za A 80 km, za B 100 km, za C 120 km, anebo za D 140 km. Jedná se o Karmánovu hranici, která je všeobecně přijímána jako hranice mezi zemskou atmosférou a kosmickým prostorem. Je určena výškou 100 km nad povrchem Země. Jejím autorem je Theodor von Karmán, inženýr a fyzik maďarsko-amerického původu a v současné době je hodnota uznávána Mezinárodní leteckou federací. Otázka pátá. Který z následujících 4 vrtulníků nese název MIL MI-24? A správná odpověď je možnost C. Vrtulník MIL MI-24 je velký dvoumotorový bitevní či transportně bitevní vrtulník určený pro přímou podporu pozemních jednotek. Mezi bitevními vrtulníky je unikátní schopností přepravit až 8 osob nebo 1500 kg materiálu v nákladovém prostoru. A v 6. otázce si dáme typovačku. Zaměříme se na britsko-francouzský nadzvukový dopravní letoun Concorde, který byl ve službě v letech 1976 až 2003. Jeho maximální rychlost přesahovala dvojnásobek rychlosti zvuku. Poprvé letěl v roce 1969, do služby vstoupil v roce 1976 a v létání pokračoval další 27 let. 24. října 2003 se uskutečnil poslední komerční let z New Yorku do Londýna. Pro komerční účely létalo celkem 14 Concordů. A vy si tipněte, jaký je největší počet nalétaných hodin jednoho z Concordů.
Tento konkrétní Concorde nalétal 23 397 hodin. Má také největší počet přistání, kterých bylo celkem 8406 a dnes se nachází v New Yorkském muzeu na letadlové lodi USS Intrepid. To je z dnešního videokvízu vše. Napište nám do komentářů, jak jste si vedli a co vás potrápilo. Mějte se fajn a budu se na vás těšit u dalšího dílu ve světě kvízů.